Ahoj, já jsem Jirka, vy sledujete KimGroup.cz a já pro vás tady dneska mám tyhle dva kousky od značky Doogee, jak jste si jistě všimli. Jsou to kousky s názvem X5 Max a X5 Max Pro. Jaký je mezi nimi rozdíl, to si povíme teď v tomto videu. Já ještě dodám, že tyhle telefony jsou určeny v podstatě všem, kdo chtějí naprosto nejlevnější přístroj, který něco umí a který něco vydrží, protože přesně tohle jsou telefony, na které se společnost Doogee specializuje a kromě cenovky je poznáte i podle takového toho nekonformního, bych řekl, designu, který je opravdu odlišný od ostatních telefonů. Ten design je takový hodně hranatý, takový hodně oldschoolový, bych řekl. Těla těch telefonů jsou poměrně dost tlustá, taková macatá úplně. A ty telefony, ten jejich design sází prostě na jednoduchost. Žádné zaoblené hrany, žádné složitosti, prostě si ty telefony na nic nehrají a buď se vám to líbí, nebo si běžte koupit něco jiného. Já si ale myslím, že spoustě lidí se tohleto líbí, protože v dnešní době už je docela složité se něčím odlišit a jsou lidé, kteří se rádi odlišují. Tyhle telefony se naštěstí odlišují i zády, tedy odnímatelným krytem, pod kterým najdeme sloty pro SIM karty a pro paměťovku a samozřejmě si bez problémů můžeme vyměnit baterku, což je opravdu velmi ohromné plus těchto telefonů oproti mnoha jiným a dražším, do kterých se potřebujete dostávat pro SIM kartu nebo paměťovku pomocí takové té otravné spony a baterku si v nich nevyměníte. Povím vám i nějaké ty technikálie. Docela mě překvapilo, že u mobilů z nejnižší cenové kategorie najdu čtečku otisků prstů, protože to mnohé firmy zanedbávají a k těm opravdu nejlevnějším telefonům je ani v dnešní době nedávají. Je vidět, že opravdu Doogee se specializuje na tyhle ty nízkocenové telefony a v podstatě dává zákazníkům to, co by našli i u dražších telefonů. Tahle věta ale bohužel není úplně tak pravda, třeba co se týká foťáků, protože u telefonu X5 Max, tak ten umí fotit jenom velikostně fotky 8 megapixelů ten hlavní foťák a pouhé 2 megapixely ten selfie foťák. X5 Max Pro ten zvládne opět 8 megapixelů ten hlavní a selfie ten zvládne 5 megapixelů. To je tenhle selfie foťák, pardon. Ten zvládne 5 megapixelů, takže to už je takový standard, nicméně 8 megapix na hlavním foťáku, to je, co si budeme povídat, docela dost velká bída. Nicméně na druhé straně taky, co si budeme povídat, že jo, lidé, kteří si kupují telefony za úplně nejlevnější peníz, okolo těch 2-3 tisíc, tak od těch telefonů ani moc neočekávají. A pokud chcete něco nadupaného, tak samozřejmě si za to připlatíte. Takže tyhle telefony jsou opravdu ideální pro všechny, kdož nechtějí za telefon zbytečně moc platit. A tomu vlastně odpovídá i vybavení toho telefonu, protože nemá žádné extra nabušené funkce, ale zase na druhou stranu má třeba turbostahování, což také nemají úplně všechny telefony. To je způsob stahování, kdy si stahujete data z internetu jednak přes Wi-Fi a jednak zároveň přes data k připojení, která vám poskytuje váš operátor. Takže vlastně to stahování probíhá ještě rychleji. Můžete samozřejmě sdílet své připojení i přes Wi-Fi, to je taky hodně šikovná věc. Najdete to tady, přenosný hotspot, zapnete a můžete se připojit na internet prostřednictvím tohoto telefonu, třeba na tomto, nebo na kterémkoliv jiném, na kterémkoliv jiném, který tuto funkci podporuje. Bacha zase ale, abyste to s tím stahováním dat nepřepískli, protože oba dva telefony mají hodně malou paměť. To znamená X5 Max Pro má 16 GB a obyčejný X5 Max má dokonce pouze
8 GB, takže si dávejte opravdu pozor, co a v jakém objemu tam chcete stahovat do těch telefonů, protože se tam vejde těch dat na dnešní poměry docela minimum. Co je docela dobré, tak je mít přehled právě o využití dat a ten máte na těch telefonech, kde se vám využití dat zobrazuje pěkně graficky a máte tam i zvlášť oddělený přehled pro využití dat přes Wi-Fi, takže můžete mít opravdu jasno v tom, kdy, kde, jak a na co svá data používáte. Stejně tak můžete mít jasno i v aplikacích, v jejich oprávněních, protože si můžete rozkliknout jednotlivé aplikace, zjistit, kolik vám zabírají místa v paměti a po případě jim třeba i udělit nebo odebrat nějaká oprávnění, která jste jim nastavili, aby se vám v podstatě ty aplikace mohly nainstalovat, protože aplikace vyžadují svá práva, proto aby se mohly připojit. Co mě ale hodně mile překvapilo u těchto telefonů je funkce Parallel Space, tedy paralelní prostor, což je v podstatě druhý účet, nezávislý na tom prvním. Vy se do něj jednoduše přepnete a fungujete v něm úplně třeba klidně odlišně od toho prvního. Můžete si tam zvolit úplně jiná nastavení, nainstalovat jiné aplikace a tak dále. Takže můžete třeba oddělit svůj pracovní telefon od domácího. Ten telefon podporuje dual SIM kartu, takže tam můžete mít pracovní i domácí číslo a stejně tak tam můžete mít třeba i pracovní a domácí účet. To je, myslím si, hodně šikovná věc a ještě spousta daleko dražších telefonů třeba, nebo ne daleko dražších telefonů, ale spousta dražších telefonů tuhle funkci dnes ještě nemá. S tímto telefonem můžete samozřejmě šetřit i baterii, takže pokud víte, že někam jedete a budete ten telefon třeba více využívat, tak můžete zapnout nastavení, s kterými aspoň trochu zase naopak energii v telefonu ušetříte. Velmi se mi líbí chytrá gesta, která ovládají telefon, různé aplikace, funkce, například FM rádio, hudbu, foťák, galerii a tak dále. Stačí je pouze zapnout a ta gesta se naučit z paměti. Telefon je učit nemusíte, protože ten už to umí dávno před vámi. Tenhle telefon má i čtečku QR kódů a že jste to vy, tak vám ukážu, jak funguje. Tohle je QR kód, tohle jsou QR kódy, které v sobě ukrývají nějakou informaci a my je naskenujeme, abychom si dozvěděli, jakou. Tak. Přiložíme. Máme naskenováno, objevil se nám odkaz na nějakou internetovou adresu. A tady vidíme, že to je odkaz na nějakou aplikaci. Connecting 800 million people with chat, calls and more. Rovnou si můžete takhle přejít na Google obchod a tam si tu apku stáhnout. Ještě takhle krátké prolétnutí systémem. Líbí se mi, že tady opravdu nejsou vůbec žádné nadbytečné aplikace, není tu nic navíc a pokud tedy možná tak tyhle věci, které nevím, k čemu jsou úplně využitelné, ale je jich tu naprosté minimum. Vlastně 3 s tím prohlížečem, takže to je hodně dobré skóre. 3 aplikace, které jsou úplně k ničemu. Jinak je vidět, že telefon má své menu, což je hodně šikovné menu aplikací. To znamená, že všechno není naplácáno na úvodních obrazovkách a telefon je tak přehlednější. Já doufám, že pro vás bylo dostatečně přehledné tohle video a pokud náhodou ne, tak si zajděte na kimgroup.cz do sekce blog, kde najdete jeho textovou podobu. Pokud se vám to video líbilo, čirou náhodou, tak můžete odebírat další na tomhle YouTube kanále. No a můžete chodit i na naše Facebooky,
a třeba i na náš Kimstagram neboli Instagram kimgroup.cz. A samozřejmě, jak už jsem tak nakousnul, tak doporučuji stránky kimgroup.cz, což jsou ty úplně nejdůležitější stránky, protože tam najdete e-shop s telefony, s počítači, s chytrou elektronikou, prostě všeho tam najdete mraky, tak se tam rozhodně podívejte, stojí to za to. Já jsem Jirka, loučím se s vámi od dnešního videa a u toho příštího se s vámi těším na shledanou.